Pracoval jako dobrovolník na psychiatrickém oddělení v místní nemocnici. Jako skutečnou práci však dělal makléře. Avšak kvůli přemíře stresu a tlaku potřeboval nějaké uvolnění. Dříve se uchýlil k láhvi, ale ta ho pak stáhla na místa, kam se už nikdy nechtěl dostat. Sám nevěděl, proč mu práce v nemocnici přinášela takové zadostiučinění, když ani neměl ty blázny, o které se staral, rád. Ve skutečnosti mu většina z nich připadala jako ztracené případy. Asi to byla Anna, kvůli které se tak rád vracel. Anna byla malá holčička, tak 10, možná 12 let. Správně by neměla být mezi dospělými, ale tato maloměstská nemocnice neměla dostatečný prostor pro dvě separátní oddělení. Bylo mu líto všech dětí, které se musely pohybovat mezi ostatními dospělými blázny. Nebo alespoň by mu bylo, kdyby Anna nebyla jediným dítětem zde. Vlastně tam byla tou jedinou, mladší 35 let. A o to bylo smutnější. Nabyl pocitu, že ji musí chránit před ostatními pacienty a slíbil si, že této práce nezanechá, dokud tam ona bude. Anna byla ze všech tam asi nejvíce normální. Trpěla úzkostmi pokaždé, když opustila nemocnici. Všichni říkali, že kdyby odešla na pořád, pravděpodobně by brzy zemřela. Vypadalo to, že jediná věc, po které se cítila dobře, bylo mluvení. A tak si s ní vždy povídal, hodiny a hodiny a kolikrát i o šílených věcech. Musel se o ní dozvědět vše. Byla to potřeba, která ovšem již překračovala meze jejich kamarádského vztahu. Ale Anna vypadala šťastně, když byl s ní, a tak se snažil jí nenechávat příliš dlouho samotnou. Jediné téma, kterému se vyhýbali, byly důvody, proč ji přijali sem na psychiatrii. Věřil, že kdyby o tom chtěla mluvit, mluvila by. A kdyby na ní tlačil, mohlo by to rozbít jejich přátelství. Jejich vzájemné pouto sílilo každým dnem. Byli si už spíše bratrem a mladší sestrou. Tak blízcí, že dokonce ukončil dobročinnou práci v nemocnici a začal za Annou denně docházet, už jen jako návštěva. Postupem času mu připadalo, že jí úzkosti opouští. Ovšem až do jednoho dne. Našel ji schoulenou do klubíčka na posteli a tiše fňukat. Zeptal se jí, co se stalo, a ona mu konečně prozradila, proč je tam hospitalizována. Povídala, že měla se svou matkou autonehodu. Naboural je opilý řidič a přežila jen ona. Byla ve zdejší nemocnici ošetřována, avšak měsíce nepromluvila. Popravdě poprvé promluvila až v době, kdy tam on nastoupil jako dobrovolník. S pocitem, že díky němu se její stav zlepšil, nabral dostatek odvahy na to se jí zeptat, zda toho opilce chytili. Odpověděla, že ne, a že to byl ten důvod, proč nechtěla odejít. Stále se bála, že by si ji našel. Snažil se jí uklidnit, že opilý řidič si určitě nemohl pamatovat, jak vypadá, a že by neměl ani důvod jí hledat. Ale nepomohlo to. Ze zoufalství jí pak slíbil, že by ji ochránil, kdyby se k ní jen přiblížil, že by ho zabil. To upoutalo její pozornost, patrně z důvodu jím vyřčených slov o zabíjení. Ale aspoň přestala plakat. Učinil slib. Zbytek dne už pak probíhal jako vždy, avšak rozhodl se, že než odejde domů, promluví si s Anniným lékařem. Když v nemocnici pracoval, nikdy s žádným nemluvil, ale všichni ho tam znali, tak neměl potřebu si nyní představovat. Když se zeptal na Annu, doktor začal být velmi zvědavý, co povídala. Zjevně nikdo nevěděl, proč tam byla umístěna, i když jí tehdy, jak vyprávila, našli zakrvácenou potulovat se podél silnice. Velice překvapen tedy doktorovi odvyprávěl Annin příběh. Lékař se poté opřel ve svém koženém křesle. Richarde, co mi tu povídáte, je velmi závažné. Není tady hospitalizovaný nikdo jménem Anna. Nedávno jste se nervově zhroutil a začal jste sem docházet na terapie. Bohužel se váš stav spíše zhoršoval, nežli zlepšoval. Poslední měsíc jste toto zařízení vůbec neopustil. Povězte mi, Richarde,
Kdy si naposled pamatujete, že jste byl v práci? To byla hloupá otázka. Samozřejmě, že on... Ne, vzal si přece volno, aby mohl být s Anou. Jak na to mohl jen zapomenout? Ale doktor pokračoval. Byl jste sem umístěn, abyste se léčil. Prožil jste traumatickou událost, takovou, která zapříčinila vaše nervové zhroucení a následné halucinace. Podle toho, co jste nám sám řekl, jste byl zodpovědný za autonehodu, kterou jste způsobil pod vlivem alkoholu. Seděl v šoku, jako přimražený. Sklopil hlavu. To bylo nemožné. Přece s pitím skončil, předtím než zde začal pracovat jako dobrovolník. Ne, ne, on by nemohl. Ale začaly se mu vracet vzpomínky. Světlo protijedoucího auta. Točení, kvílení pneumatik a ta jedna vteřina, kdy spatřil na zadním sedadle druhého vozu malou holčičku. Když se opět podíval před sebe, v křesle už nespatřil doktora. Nýbrž Anu. Seděla tam mlčky a dívala se na něj. Pocítil neuvěřitelnou vinu. A pak si vzpomněl na svůj slib. A do ruky uchopil nůžky.